Ahoj, lidé dobří. Jednoduché snadné pečení. Kupované rozválené listové těsto. A chci dělat skořicové trojhránky. A jelikož na jiný těsta se musí ta plocha potřít olejem, tak tady já olej dávat nebudu, protože to listové těsto je mastné až dost. A my potřebujeme ten skořicový cukr, aby se přilepil, aby se moc nesypal. Proto já to tady, tu plochu místo oleje, potřu vodou. Ben mi radí do toho, mám potřeno, začnu sypat skořicový cukr. Jeden sáček bohatě stačí, je toho tam až dost. A teď se pokusím narádlovat pravidelný čtverce. Udělám větší. No. A jednoduchým přehnutím udělám takovéhle trojhránky a dám si je na plech. No. Teď jak. Tak. Trojhránky mám na plechu, tam z toho, co už nešly čtverce, mám obdélníky, to nevadí, to se sní taky. Tak a teď to všechno potřu vajíčkem. Někdo potírá jenom bílkem, někdo jenom žloutkem, já potírám celým vajíčkem. Tak, máme potřeno. Troubu mám nastavenou na 200 stupňů, už předehřátou. Jdeme do trouby. Jak dlouho? Až to bude hotové. Prostě pečeme do zlatova. Tady máme naše trojhránky. Pekly se 10 minut. Někdo by si je možná ještě nacukroval, ale já si myslím, po těch vánočních sladkých orgiích, že ten cukr uvnitř bohatě stačí. Tak lidé dobří, dobrou chuť.